Ahoj, zdravím všechny fanoušky portálu světandroida.cz. Mé jméno je David Mysliveček a v tomto krátkém videu se podíváme na z Brusu novou novinku, která nám právě přišla do redakce. Ty pozornější z vás již mohli všimnout, že se jedná o mobilní telefon Samsung Galaxy S5, který také máte možnost vidět na záběru kamery. Pojďme si říct něco rychle k nejdůležitějším specifikacím tohoto telefonu. Tento telefon disponuje displejem o velikosti 5,1 palce, který má také Full HD rozlišení. Uvnitř najdeme procesor Snapdragon 801, který je taktován na frekvenci 2,5 GHz a paměť RAM, která má v tomto případě 2 GB. Paměť RAM je v tomto případě pro nás trošku překvapení, čekali jsme alespoň 3 GB a to kvůli přítomnosti nastavby TouchWiz. Tento telefon se bude prodávat celkem ve dvou paměťových variantách. První bude 16 GB, druhá 32 GB. Pro fanoušky microSD karet máme ale dobrou zprávu. Tento telefon bude rozšířit o microSD kartu až do kapacity 128 GB. Pojďme se podívat na telefon jako samotný. Z přední strany asi nenalezneme moc novinek. Zde se nalézá přední kamera, display a tři klasická tlačítka, na která jsme zvyklí od Samsungu již delší dobu. Více novinek je ale z druhé strany. Z druhé strany nalezneme takovýto zadní kryt, ze kterého si dělají ve světě srandu, že se jedná o náplast. Musíme říct, že se opravdu náplasti podobá na první pohled. Na omak je velmi příjemný, jedná se o pogumovaný zadní kryt, o pogumovaný plast, takže se nemusíte bát, že vám bude telefon samovolně jezdit po stole. Zde nalezneme také novinku. Zde je měřič tepu vedle LED přisvícení pro fotoaparát, který tedy dokáže změřit váš tep pouze přiložením prstu. Více si ukážeme potom v recenzi. Jinak zadní strana neobsahuje asi žádné novinky. Další novinku nalezneme ze spoda. Tento telefon disponuje certifikací IP67, je tedy odolný vodě do 1 metru po dobu 30 minut a prachu. To má zajistit již známý systém od Samsungu, který byl představen loňský rok u modelu Samsung Galaxy S4 Active. Odolnost proti vodě je zajištěna touto klapkou, aby se voda nedostala do nabíjecího konektoru. Klapka je tedy vždy potřeba pořádně utěsnit. Další voděodolný prvek se nachází pod zadním krytem, který teď sundáme. Jedná se vlastně o stejné těsnění, jako má minulý Samsung Galaxy S4 Active, o takovéto malé gumové těsnění. To se bohužel v praxi moc neusvědčilo. Uvidíme, jak si povede nový Samsung Galaxy S5, více samozřejmě zase v recenzi. Vidíte, že změnila tvar i baterie. Tentokrát se jedná o takovou delší baterii. Kapacita baterie 2800 mAh. Výrobce garantuje dobu výdrže na 390 hodin v pohotovostním režimu. Jinak něco byste nečekali, slot pro micro SIM kartu a micro SD kartu a to je prakticky vše v zadním krytu. Já dám zpátky baterku a zadní kryt a podíváme se rychle na samotný systém. Tak, zapneme telefon. Vidíte, že Samsung si pohrál vlastně i s bootovací obrazovkou, vše je vytvořeno kompletně nově, včetně systému. Tak, nám se telefon již nastartoval. Na úvodní obrazovce si můžeme všimnout hned několika novinek. První z nich je čtečka otisků prstů, díky které budete moci odemknout telefon. My už máme nastaveno několik prstů, takže telefon odemkneme jednoduchým přejetím. A jak si můžeme všimnout, tak nastavba TouchWiz v tomto případě prodělala velmi velké změny. První změnu, které si všimne každý, je notifikační lišta, ta je nyní leděna do takových bublinek, jak si můžete všimnout zde nahoře u zkratek. Stejnou změnu prodělalo i nastavení, které je vlastně nyní soubor takových bublinek. Naštěstí jde ale samozřejmě přepnout do starého módu, na který jsme všichni zvyklí. To je asi z této ukázky vše. My teď dáme prostor vám uživatelům a dáme vám možnost se zeptat na otázky, které by vás zajímaly. Takže dole v komentářích se můžete ptát na některé otázky, které vás zajímají ohledně Samsung Galaxy S5 a my vám je potom v recenzi
zodpovíme. Já vám děkuji za pozornost a nezapomeňte sledovat portál světandroida.cz, kde ve velmi brzké době vyjde recenze této žavé novinky.